Na akvabelky, jo, ale tam mě vadí, že oni se vynořejí vždycky na chvilku. No, oni furt tam dole hrabou. Tak vydržej, to nechápu. No, dole tam hrabou furt něco a pak chvíli a zase zmizej. Pak vyskočej jako? No, no. A zmizej. Ale tak ty jsi byl vždycky takovej právě, že jsi žil mimo tu Prahu a tak jako... Venkovan. Dřevo jsi si dělal, nebo no, dříví štípal a byl takovej. Ale to je to, co dneska spousta lidí objevuje, nebo to mají jako novinku, tak to ty sněl vody jak živá, ale tak přirozeně. Jo, jo, jo. A měl jsi někdy problém dojíždění, vždycky ti řeknou. To nemám problém, ne? To nemám problém. A jak dojíždíš? Dojíždím všelijak. Někdy tuhle jsem na to dojel. Jo? Jo, jo, přijel jsem pozdě. A jezdíš autem, vlakem? To všechno možná. Všechno... Vlakem ne, vlakem je blbý spojení. Aha. Tam vlak nejezdí u nás. No a co máte ještě? Máte ještě nějaké další iniciativy, jak se dneska říká? Zajímavé zkušenosti? Já nevím, co bych vám, jako ono toho je dost. No, no. Tak říkejte, vezmeme to jedno po druhém. Chystám písničku vlastní. Chystáte vlastní písničku? Ano, se rozjela. Takhle, jako, že ji zaspíváte doma, nebo že ji nějak pořídíte, zachytíte? Já ji pořídím, zachytím, natočím, nahraju, no, tak někdo ji složí, já budu. A už jste zpívala někdy? Textu. No, právě, že málo. Málo. Já jsem se vždycky hrozně stydila. No to já taky. A teď jsme udělali ze slunečnou... že právem, no. No, ono to tak možná bude, uvidíme, jo, ale tak skočit do toho, musím do té Jo. No, a teď jsme se Slunečnou dělali Slunečné léto písničku a tam jsem si trošku zabékala. A prošlo to. A prošlo to a bavilo mě to, tak říkám, tak jo, to... Jo, to je správný, no, jo, jo. No. No, takže to máme lesy, no, teda stromy, písničku. No, písničku a teďkon začínám chodit na kurz komiksového kreslení. Jo, kam. To vlastně od malička ráda kreslím a chtěla jsem se v tom ráda. Nějak já jako zlepšit. Já rád zpívám, já rád kreslím. No, no právě, a chci být v tom lepší. Vždycky mě prosí všichni, ať to nedělám, ani jedno, ani druhý. Jo. To mě zatím nikdo neprosil úplně, možná to přijde. A vy chodíte na kurz, kde se učíte, jak si... No já budu teprve, teď to začíná v sobotu. No, jo. No. A tak to máte v plánu, že byste něco kreslila, dávala to na sociální sítě nebo třeba taky, animovala? Ale já mám taky plány s tím kreslením a s psaním, že píšu taky. Taky píšete? Ano, no, já jsem psala. A spíte? Scénáře vlastně, no, málo, no. Ne, samozřejmě, že spím. Ne, ne, protože to děláte ráda. Hodně. Kdo ne? No já spím pořád, ale ne, že toho máte hodně teda, těch plánů. Ale tak ono, když si to můžete dobře rozvrhnout a děláte jako všechno po troškách. A taky to můžete spojit, že můžete psát a přitom si zpívat. Ano, a nebo psát a kreslit, a to je právě to, co já chci dělat. Jo. Psát a kreslit. Čili máte ještě takovýhle vedlejší program, že byste si chtěla zkusit tyhle obory, jo? A tak to jsou koníčky. Jo, no to je správný. To by se člověk nudil, jako co by dělala? Když máte koníčky, a co koně? Už jste zkusila? Koně jsem zkusila v rámci Slunečný, no. Tam jsem musela... To takový starší vtip, ale dobrý. Jak to, jak to dopadlo? Pavel to rozjíždí. Jo, super. Pozor, on vás dostane do křížáku a pak mu neodoláte. Jakmile budeme mluvit o pánvi, tak mi dejte vědět. Tady jsem vám nalil krauzinádu. Je moc dobrá. Je výborná. Já už jsem pila. Děkuji. To je takový můj koníček, taková moje iniciativa. Je to velmi zdravý. Zatím je to z plodů, který nepěstuji, ale chystám se, že to všechno vypěstuji. Když budete potřebovat pomoc, tak... Jo, můžu se obrátit. Tak, budeme, tak to vypěstuju, pak to i vypiju a pak půjdu rovnou na rentgen. Ale... To... Máme chvilku volno. Co? Co říkáš? Co říkal jsi, Pavle? Že máme chvilku volno, než to najdeš. Ne, tak mně stačí jenom, pod čím tam jste? Nijak. Cože? Nijak. Jak nijak? Radši to nehledejte. Pojďme se bavit o něčem jiný. Barbora Janová. Ne, Bara Janová. Bara Janová. Mm-hmm. Víš, jak změkla. Už říká adres. Myslím, mi to mohlo vrátit. Bara, a ona nakonec chce, aby jsme to viděli. Proto to dělá. No jinak by to nedělala, že jo? Mám si dát sledovačku, no ještě počkám. Budem se snažit, aby... Ale svět je hezký místo zatím. Chybuju alespoň třikrát týdně. Z chyb se jedině učím.
No, David Bowie. Tady napsáno, jo, takhle, no. David Bowie, to tam bylo víc, tak jsem musel na to kliknout. Jsem si říkal, to je zajímavá myšlenka. Ona je Davidová, no. No tak tady je spousta zajímavých fotografií, já si to večer prolítnu ještě. Tady jsou taky ze Slunečný, bazének, no jo, klasika. To je strašně zajímavý, víte, jak se... Byla celý období, kdy se mluvilo o tom, že z ženy se stal sexuální objekt v reklamě, na těch billboardech, že se zneužívá žena jako sexuální objekt. A od té doby, co jsou sociální sítě, tak ženy sami nedělají nic jiného, než sexuální objekty sami ze sebe. A dokonce jsem viděl tak potupnou scénu, kdy žena chtěla na muži, aby jí fotil asi na Instač. Kdy on jí fotil a má dělala takovýhle. A pak se šla podívat a ještě ho buzerovala, že jí fotí blbě. A já jsem říkal, on jí fotí, aby se ona nabídla jinému a ona ho ještě buzeruje. To se nám to posunulo, co? No, to je svět, co? Lek jsem si, že neřekneš posunulo. No. No. Ne, tak ale to samozřejmě, to je, doba to přinesla, tak teď no, nejde to minu. Já žádný sexuální fotky nemám. No některý vypadají slibně. Nemám. Mám ty bazénky sem zahlíd, hele. Já, ani nevím, ale nemám. Tadyhle, no tak to není, co je? Jsou tam takový přísliby, dej jako no, taková ta klasika. Pavle, pak si na to v klidu v šatně sedneme. No. Dáme si víno a Instač. Pokecáme. No, pokecáme. Co sporty a takové věci? No tak, já ráda cvičím. Ráda cvičíte? Cvičím. Jo. Cvičím. Máte ty stroje na to? Nemám. Buď chodím do fitka, anebo cvičím doma s mým kamarádem, trenérem jedním ze Slovenska a cvičím podle jeho živých videí každý ráno. Co to je živý video? Živý video? Jo, jakože jste, že on je tam... Živý přenos, no. Jo, no. Jakože to je přes... No. Takže to cvičím, distančně, pokud to jde, jak teď říkáme, distančně. Ano, ano. Distančně cvičíte. Distanční cvičení, ano. Jo, to je docela dobrý, protože najednou, já myslím, že časem se zjistí, že lidi objeví, co všechno jde dělat distančně. No, co všechno jde dělat distančně? Všechno skoro. No, děcka ne. Děcka? Děcka nejdou distančně. Na děcka ne. Ale ty už se tak dneska skoro nedělají, víš, jako jsou většinou laboratorní věci už taky, takže... Ale dá se dělat jako podívaná všeho druhu distančně, takže ty můžeš říct doma, já jdu do pracovny a tam může nějaká přítelkyně tě distančně malinko připozvednout. Mně už ne. Nemyslel jsem tak jako životně, víš? Jo, takhle. Ty uvažuješ pořád kolem té pánve, ne? Já myslel. Jako... No tak to ta doba přinesla, no ale tak je pravda, že cvičíte teda takhle. To taky... Snažím se, protože já už jsem taky zablokovaný ty bedra a takovýhle věci. Co máte zablokovaný bedra? Já už taky musím o sebe starat, no. Ale to je jenom z vedra. To je v rýmu. Jo. To bych nepoznala. To dává tak pozdě večer až. To už jako rýmuje, ale vás bolej bedra v tomhle věku? No je. Prosím vás, z čeho? No nevím, to se tak stane, no. To jsem si prostě nějak zablokovala a teď to odblokovávám. Jak dlouho to odblokováváte? No už docela dlouho, no tedy pomalu. To já o tom, jak to jde pomalu, něco vím, ale... Ve vašem věku by to mělo být za 14 dní pryč? Tak v mém věku, no tak. Už taky není 20. No, že vám není 20, tak co to je za argument? Ale... Já nevím. No, prostě to se může stát takováhle věc, v jakýmkoliv věku. No to já vím, že jo. No, to, no, takže... Tako, takže... Vy když upadnete, tak je to stejně, jako když já upadnu. Akorát mě budu ze záchranka a vyjdete domů, no. To je jediný rozdíl. Já už se nezvednu a vy se řeknete, hergo, co to tady bylo, no. Ale to, no. Tak je, no tak to nevadí, to se ani dělat. No tak, a co, nějaký aktivity ještě umělecký taky zkoušíte?
Jako divadlo nebo něco? Divadlo moc ne, poslední ne. dobou. Ne. Dělala jsem ho dřív. Teďkon vlastně taky jsem byla v pár zájezdových divadlech, ty se úplně nejeli teďkon. Teď jo, no. Takže mě čeká pár představení na podzim. Mm-hmm. Měla jsem svůj divadelní soubor dokonce. Jste měla svůj, vy jste taková jako činorodá organizační. Dva soubory jste měla, jo? No, tam jsem vyprodukovala asi 9 představení celkově, jo. Z toho 2 jsem napsala. A... Ježíš, váze až hrůza. Jste tak činorodá. Jo, já se snažím. No. Ale to je na vás hezký. No, děkuji. To vás dělá ještě hezčí než jste a to už je co říct. A co jste začala? No tak já jsem celý život tak nějak pořád sledovala módu a tak to výtvarno. Tak jsem si udělala kurz v asociaci vizážistů. V asociaci vizážistů? Vy jste to měla někde na Letný ten obchod, jo? Na Letný jsem měla obchod, ale já jsem tam i prodávala český zboží, Jitek z Písek. Jitek z Písek, aha. No. Jo. No a pak jsem skončila, šla jsem do důchodu, mm-hmm. Už jsem seniorka, veselá. A šla jsem prodávat do butiku takového pro pány. Takže jsem... Jako u někoho jiného jako prodávat do butiku? Bylo mi to vždycky trošku líto od srdíčka, že to není můj obchod, ale pak jsem vždycky, když jsem odcházela, jsem říkala, to je dobře, nemáš starosti. Nemám starosti. Krásně spíš a... Jo, nejsou nervy. Nejsou nervy. No, Jinak teda to chodím do toho make-up institutu. Ano. No a jinak mám strašně ráda přírodu. Počkejte, ještě než budete říkat koníčky. Koníčky. Ještě bychom měli, vy to máte tak seřazený, asi jste si to doma připravila trošku, ale na vás, no. Jo, protože se vás bojím. Ale, no ale takže vás vzali. Byli jste na soustředění, tam vás bylo 12 finalisté. Tam jsme natočili medailonky, které běžely na internetových sítích. Aha. A lidi prostě... Podívala jste se na ten svůj medailonek? Samozřejmě, no, podívala. Dobrý? No, dobrý. Šlo to. Natočili to asi dobře, ne? Jo. No, takže a pak bylo nějaký finále někde? Pak jsme měli večer. Večer? A co jste dělali večer? Byla jako... No, my jsme měli přehlídku. Přehlídku. Nejdříve jsme měli volnočasové oblečení, pak jsme měli business oblečení, pak jsme měli svoje vlastní a pak jsme měli roby. A mezi tím byly rozhovory, byli tam člen poroty vždycky si... A byl rozhovor. Aha. No, uváděl to pan Voříšek. Jo. No, z Primy. No. A pan Šimůnek taky. Aha. Tak jste byla spokojená? No, nebyla, no a teď, byly to nervy. No počkejte, a teďko... vás bylo 12. 12. A tak jako v tom věkovém rozložení jste tam byla sama takhle trošku starší, nebo vás tam bylo? Starší, pak tam bylo asi 56 let a pak byli mladší. Pak už byly ty mladší. Mm. No to byly krásné holky, no. Já, jako, ale myslím si, že ta kategorie byla velice široká. Široká. No to je skoro nekonečno vlastně. A druhá věc je... To je vaše. No ale teď jste postoupili třeba 6, nebo jak to pak bylo? Ne, tam byla porota. Tam bylo 12, byla porota. Kolik tam bylo lidí v porotě? No, já si myslím asi 18. Jo, a teď... Byla tam paní Karasová, Milada, tu asi znáte. Ano. Pak tam byla paní Drahokoupilová. Aha. No, taková reprezentativní teda. Byla to porota. No a teďko oni najednou... Jak jste se dozvěděla, že... Vyhlásili výsledky. Rovnou? No, když skončily všechny ty disciplíny, tak pak se vyhlásili výsledky. No, ale tak tam to bylo nějaký zašmodrchaný, jak jste říkala, ne? No, víte co, tak bylo to trochu ale pak se to vyřešilo. No, takhle, kdybyste mi řekla, jak se to zašmodrchalo. No, prostě výsledek je ten, že jsem dáma roku 2015. Já vím, ale vy jste dáma roku... To je dobrý výsledek, já vám blahopřeju. Ale vy jste i druhá, že jo? Vy jste první i druhá. Tak bychom měli vysvětlit, jak se to přehodilo. Je to taková legrace no, už. Já si myslím, že by to měla vysvětlit agentura, která to požádá. Ne, agentura ne, a ty jsou už rozprášený všichni. Nejsou rozprášený, protože... Už neexistujou. Ale jo, když bylo další kolo. Co bylo další kolo? No ty soutěže. No to už dělají úplně jiný lidi, tam ale ty vyhodili jako všichni. Opravdu si považuji toho, že jsem vítězka prvního ročníku.
Já vám gratuluju. Já to obdivuju. Myslím si, že jste to zaslouženě vyhrála. A když jste neviděl ty ostatní... Ale mě ty mladý telata nezajímá, ale... Ale řekněte mi tam tu, ten zádrhel. Tak já takhle. Myslím, že mi nepřísluší i to... Tak já to řeknu, no. Tak já to tady napráskám, mě to jedno. No tak dobře, tak no. Prostě. Dejte si, krauzinádu to vás posílí. To je pecka, zítra budete šťastná, až se uvidíte. Je tam nějaký alkohol? Ne, zatím ne. Jste říkal, že budu šťastná. No šťastná budete, až se uvidíte. No, jste šťastná jenom, když se napijete? No. Kdyby tam byl alkohol, není tam, nebojte tak bych se. Byla šťastnější. Já vím, ale já teď... Tady, jo, dobře, tady, já nebudu pro rum kvůli vám teďko. Nebo pro alkohol. Nebo než ho přinesou, tak budete napitá. No, vidíte. No, tak to vás posílí, to je plný vitaminů, to je ještě lepší. Já kdybych to jenom vysvětlila, jak to vzniklo. No. No, prosím vás. No, prostě měla hodnotit porota. Já jsem totiž šla do toho, do té soutěže s tím, že teda bude hodnotit porota. Přesně protože to. Já ve svém věku mám hodně přátel, ano. Ale nemají internet, neplatí si ho, nechodí na sociální sítě. Čili když by se hlasovalo o vítězce, tak já bych tam skoro... Neměla zastoupení. Ne. No. No, tak ale řeklo se... Se, že bude rozhodovat porota. Ano. Na tohle si naliju krauzinádu, pak už se to blíží. No a pak se prostě stalo něco, že prostě ta porota je nějak ovlivněná. Nějak to tam kikslo něco trošku? Malinko švindl? Já nevím. Ne, no, černota opravdu, nějaká já levárka. Opravdu... Ne, já opravdu nevím, ale já... To nevíme, to je jedno, ale... Prostě švindstvo a dá? No tak já to zkrátím prostě. Dobře, jdeme to rovnou na to. U poroty jsem to vyhrála já. Ano. Ale pak se prostě to nějak přehodnotilo, no. Že se přičetly nějaký další hlasy. Jo, najednou se zjistilo, že jsou ještě hlasy, o kterých se nevědělo. A já jsem byla dáma stříbrná. Jste byla dáma stříbrná ráze. A ještě dáma Overshine. A tu... Overshine? Overshine, to je kosmetika přírodní a já jsem měla jakoby fotit kampaň. S tou kosmetikou. No, jste byla teda dáma stříbrná a dáma Overshine. Ano. Dáma Overshine, kosmetika, mm-hmm. Jo. Mm-hmm. No a... A je tam ještě nějaká dáma, třeba dáma kožešina, nebo... Ne, je tam dáma internet. Dáma internet. Dáma sympatie, to se hlasovalo na těch na těch na tom sítích. Internetu, jo. Dáma sympatie, jo. Mm-hmm. To se dává jako útěcha většinou. Ale nakonec jsem tam nějaký hlasy taky měla. No, no dobře, takže vy jste byla Overshine, vy jste byla dáma stříbrná, tím to jako skončilo. No ne, ostýchejte se, nebo nic se vám nestane. A když tak něco malýho jenom, ale... No a jak to bylo dál, paní Kameničková? No a dál to bylo tak, že prostě se něco stalo. Něco se tam dělo, to nevíte co, to by musela agentura nám říct. Ano, byla jsem pozvaná na další ročník, na finále. A tam už jsem byla, i už jsem to věděla předtím, teda, že jsem prezentovaná jako zlatá, nebo jako první zlatá dáma, protože se tam něco stalo. Něco se stalo. A to nevím co, opravdu no, to nevím. Ale prostě důležitý je, že z dámy stříbrné jste se stala dámou zlatou. Ano. Ale oni vám nevzali tu stříbrnou. Nevzali mi stříbrnou. Čili vy jste tuplovaná dáma roku. Já jsem trojnásobná. Trojnásobná, a ještě jste Overshine. Pecka. Ale já jsem tady o tom nechtěla vůbec mluvit. Ale nechtěla, ale zlatá dáma, stříbrná dáma, Overshine, vy tady o tom nebudete, ty jako olympiáda, člověče. Jste na gáno úplný. Akorát, že teď bych nikam nejela, že jo? No teď ne. Kvůli koronaviru.
No, ale tak to je krásný váš úspěch, protože jsme to tady neprobrali a je unikátní, že jste zlatá i stříbrná, komu se to povede? Já bych teoreticky tu stříbrnou cenu měla přidat té bronzové. No, vím, no. Ale proč, nikdo to nechtěl, no, tak já jsem... Uchví, kde ona je, ale ona byla divná. Ta třetí nebyla divná. Byla, ona byla taková jako samotářská. Já myslím, že ona se po té soutěži stáhla do ústraní. Já si myslím, že teď se přihlásí o tu cenu stříbrnou. Je to možný, že po pozejtří, no, no, ano, pozejtří, ano. Pozejtří. No, ale tak teď jste zase soutěžila? Ne, teď jsem jenom přidala korunku. Jo, jenom jste předávala korunku. Vítězce. No, ale tak to je krásný, ne? No. Potěšilo vás to? Já si myslím, že jo. No. No. Ne, tak to je krásný. Ne, ještě... já jsem byla šťastná, když jsem vyhrála tu stříbrnou a tu druhou overstrang. Já jsem nevěděla, že jsem u té poroty byla první. Takže aha, v tu chvíli, když se to vyhlašovalo, tak jsem měla rád. Pak jsem měla, byla jsem strašně šťastná. Jasná. A když jsem se pak dozvěděla tohle, tak nějak to, tak dneska jsem šťastnější. Ještě vofo. No Bůh ví, co se tam ještě zjistí všechno z toho ročníku. Ukazuje se, že to byl velmi zajímavý ročník. No ale tak, a vy jste pak fotila kampaň, nebo co jste říkala? No to teď budu všechno fotit. To teď budete fotit, Overshine, jo? Hmm. A co se tam fotí v tom Overshineu? No to je reklama na tu kosmetiku. Na kosmetiku. Hmm. Aha, a to budete teďko dělat? Hmm. A ještě něco? Budete fotit? Ne. No já nevím, to se to nechám překvapit. To se necháte překvapit, když tak možná nějaká reklama zase, ne? No na reklamy chodím jo. Na castingy, teďko to bylo mrtvý, teď se netočilo, že jo? No tak to jako, tak, ale to bylo mrtvý, protože byli mrtví, no tak jako, se to malinko zastavilo na chvíli. Ne? No ne, už to začalo se, jako teďko se začaly konat castingy. Zajímavý bylo, že prostě polovina lidí tam byla s rouškama, polovina byla bez roušek. Já jsem teďko natočila jednu reklamu pro jednu realitní společnost. Mm-hmm. Takže... Vy teda točíte jednu reklamu za druhou? No, teď ne, ale ty dva roky jo. Ty dva roky jo? A vy jste dělali pro realitku, jo? A o čem já to jsem byla dělala, já jsem dělala, no já bych tady nemohla být takhle dlouho, protože máme doma pejsky a kdo by je vyvenčil, že jo? Takže on jako vyvenčí tak každou hodinu, nebo co? No to ne, a teď já už jsem od 5 hodin na cestách, že jo? A už máte kolik to? A odkud jste přijela? Já jsem sem nejela přímo z domova. Ne? Ne. Já jsem byla v make-up institutu ještě. Jo, vy jste byla v make-up, jste se stavila tady před. Oni mě nabídli, že když teda pro ně pracuju takže... jako modelka, takže mě připraví na tuto tvář. Vy tam máte nějaký známý? No už jo, já tam chodím 6 let. A že byste tam stavil s nějakýma drobnostma. Já vám to tam domluvím ráda. Jo, make-up institut se to jmenuje, mi se líbí, že to je institut. Oni dělají... Ne nějaká kosmetika pro pokročilé nebo ne. Oni dělají školení pro lidi, kteří chtějí... Já nechci školení, já potřebuju ostříhat něco. Tak... No ale tak já vám to tam domluvím. Jo, v nose tady jako nějaký. To si udělejte sám. Proč? Když tady na to je institut. Institut není na to, aby stříhal chlupy z nosu. Jaký chlupy z nosu? Já nemám žádný chlupy v nose. A když jste to říkal, že to potřebujete, ne? A to je moderátorské chmíří. No ty já neznám ty vaše názvy. Já no nejsou názvy. Já nejsem moderátor. No nemám tady jak medvěd nějaký tohle. Mám takový jemný zákoutí a si nechám to protáhnout, no a malinko někde našponovat a jdu domů. To prdnou za uši, ne? Nebo kam to dává? A... Co vám dávají za uši? Že mi to prdnou za uši, ne? A co? No pleť, že mi natáhnou držku. No to je potom operace, ne? No dobře, no. Ale jako normálně líčení mám to nenatáhnout. Takhle, já se skoro nelíčím. Ale že bych se nechal natáhnout na zimu. A když byste nepřítel, když jste jednou tady někomu říkal, jaký jste nepřítel, že každá chodí a vypadá jak... No když vidím vás, tak si říkám... Ale já nemám. Jizvy. No. Jsem vám zapomněla říct, že když po té revoluci, že jsem dělala i makléřku. Vy jste dělala i makléřku po revoluci? Mm. Jo. Mm. Jak? No, prodávala jsem byty.
Jste prodávala byty? No, ono to, jako to technické vzdělání má k sobě, jako musela jsem dělat půdorysy bytů, že jo, vyfotit si to, já ráda fotila. No, tak a vy jste inženýrka původně? Já nejsem inženýrka, ne, ale dělala jste pořád inženýrku vlastně. Inženýrskou činnost. Inženýrskou činnost, ale tak. Jako ne, jako... A ono se to tak jmenovalo. Já vím, no, to se tak říkalo, protože to dělali i neinženýři. Ale já jsem se vás chtěla něco zeptat. No. Já jsem na vás se dívala trošku, jo? No, no a... šmejdila jste celý dny, no, co je? A vy jste mě překvapil. Jo, to jsem rád. Jsem si říkal, že bych vás chtěl překvapit. Protože jsem si nemyslela, že jste technicky zdatný. Tak a dávala jste si bacha na toho Krause, kterýho jste si hledala jako... Vy jste byl na vysoké škole v Brně. Tak jste se... A tam jste mluvil o tom, že jste vypalovali ze svojí ženou byl, já byl na tý Mendelově, ty no. Hrnce a ty keramické věci. No a to já nebyl talentovaný. No, ale, no vy jste nebyl, vaše žena. Já dělal inženýrskou činnost v podstatě. Ale vy jste prostě vymyslel nějaký zlepšovák na ano, tu troubu. Ano, tak zlepšovák v rámci daných poměrů. No. To nebyl zlepšovák jako nápad nějaký technologie. To bylo, jak tady dělat něco, co venku dělali běžně. No. No, ale tak... Taková inženýrská činnost, no. Ne, ale ono totiž vy to nevíte, ale prostě, když přinesete tu myšlenku, i když to vymyslel někdo jiný, a není to ještě na tom patentovém úřadě tady u nás ano. Zanesený, a vy to tam přijdete, tak je to váš lepší. Já vím, ale tam já nemohl, oni mě rovnou zatkli. Proč by... Že sem pašu nějaký materiály, který jsem sem pašoval, protože jsem neměl naclo a ještě se to sem dovážet nesmělo. No jo, tak to ještě... Sem to se nesmělo dovážet nic, no jo, aby tak... nikdo nevěděl, co se všechno venku dá koupit. A vy jste nemusel říct, že jste to dovážel, vy jste mohl říct, že jste to někde viděl. Já vím, to jste si lhala vy ve vaší práci, já jsem si tohle nemohl dovolit. Já jsem si to... No, ale jsem rád, že jsem vás překvapil. No, prosím vás, a jak myslíte, že na to bude váš pan manžel reagovat, až vás zítra uvidí? No, já tam budu sedět s ním a budu se dívat. Budete tam s ním, jo? Bude taky dlouhou vzůru? Bude, no. To. A budu pozorovat jeho reakce. Ale víte co, já budu taky překvapená. No hele, připravte víno. Tu svíčku. Svíčku, to připravte dva ty šutrásky možná. A... Víno. A dáme to do pohody. Ne, a dejte si něco tvrdšího možná předtím, než to začne. Nějaký štamprle, dvě, tři. Takový bujarej večírek předtím, než to. No. Co tomu říkal, že sem jdete? Byl rád? No, jako říkal, ať to dám. Přál mi to. Jo? Tak je hodnej, ne? Je. Je.